Milí diváci, chcete vidět, na co se za socialismu v obýváku dívali vaše babičky, dědečkové, maminky, tatínkové a možná i vy? Přijďte na film Králové videa. Já jsem v tom filmu taky, takže neprohloupíte. Jinak jsou tam samý chlapy, taková to byla tenkrát hrozná doba. Ale v Hollywoodu už to napravili, takže díky tomu, že jsem v tomhle filmu jako ženská menšina, tak tvůrci dostanou Oscara.